dalšího videa, kde budeme zase předvádět skákání z houbaček. Tak se dívejte. Ten vpravo se jmenuje Dan. Ten vlevo Kuba. no, aspoň že to. A dělejte. A natáčíš vlastně oba dva? Jo. Dám si takovou pomalu. Jo, vím. My nemusíme počítat. To je Kuba. Kuba, Havel, bude káka a vejky. Hej, to ne, dávej zatím nějaký otázky. Hej, no. Lidi, zeptám se vás. Tipněte si, kolik je Dankovi. A napište to do komentáře. A pak? A pak tipněte si Kubovi a pak si tipněte mě. Mluvám to vej. A napište to do komentářů. Ale přestaň. Ty Kubo, ty jsi prytamej! Musíš to stopnout. Ne, musíte skočit, skočte. Máme kvůli tobě. To Kuba to nebude slyšet. Ty jsi to ještě nestop. No. Nestop, já se na to stejnak potom podívám a uvidíme, jestli to tam je slyšet. A můžeš tam něco se střihávat. Nevím, asi ne. A pak nemůžu natočit. Kuba bude skákat za 3, 2, 1, teď! Teď to máš i já jim něco. Tak. Koukejte, co má Dan za mobila. Jaký moderní má. Hej, on si textuje při houpání. Hej, pojď sem, Kubo, teď musíme. Počkej. Jak to za chvilku stopnu. Tak. Dělej. A dej mi jednu ruku. Za to. Jenom do textu, jo. Dane, čekáme. Dělej už. Nekoupil. Má písek. Pojď sem, Dane.